se snad podívat do počátku středověké Evropy, tak bychom se podívali na první smyčtový nástroj, který však je ještě starší, totiž jeho nositelem bylo etnikum keltské a dokonce přechovává tento nástroj až do konce 19. století ve Walesu. Dlabaná deska, vrchní trámec, osazený strunami. Hra je velmi specifická, já tady v tomto menším provedení jinak upozorním někdy také snad na krásu dřeva. Ano, je to olše. A opět nám připomíná estetika tvaru, zřejmě takový ten gotický snad ten oblouk. No, struny jsou laděny po skupinách a já se pokusím imitovat takového původního nějakého boje nebo kelta. Prosím vás, tady tím palcem, či se vlastně vyvyšuje struna, to je takový objev drobný, takže chrota krůjit a od ní dále se bude odvíjet další řada smyčtových nástrojů.